Někdo říká, že hry jen vymývají mozek, ale kdyby věděli, že některé hry mají příběh a některé dokonce plně úžasný příběh, než v hollywoodských filmech. Proto vám dnes ukážu top 5 her s nejlepším příběhem. Na 5. místě God of War. I když se jedná o velmi brutální hru, nesmíte zapomenout na luxusní příběh, který v nás dokáže spoustou krví a nechutně úžasných způsobů, jak zabít vašeho protivníka, vtáhnout a nepustit. Kratos, válečník toužící po pomstě a který nemá co ztratit, bojující s nestvůrami, aby se pak mohl utkat s bohem válek, který mu dělá ze života peklo. Číslo 4. Zaklínač. Super na této RPG úžasnosti je to, že příběh se vyvíjí podle vašich činů a rozhodnutí. A ne vždy jsou ta rozhodnutí lehká. Někdy je to velmi těžké a bojíte se, že vaše rozhodnutí způsobí něco, čeho byste poté mohli litovat. Vy jste ti, co rozhodují, jaký bude osud zaklínače Geralda a lidí kolem něj. Já sám tuto hru hraji a doporučuji vám si tuto hru s velmi luxusním příběhem zahrát. Číslo 3. Assassin's Creed. Divíte se, proč je tato úžasná hra až na 3. místě? Nemyslím 1, 2 nebo 3 a tak dále. Protože každý díl byl skvělý, některý více a některý trochu slabší. Podle mě byla nejlepší Ezioovská trilogie. A také příběh Edwarda Kenwaya z Assassin's Creed 4 Black Flag. Zde byly části, kde mi ukápla slza a bylo to velmi dojemné, tolik napětí a dojemných scén. To dílo dělá jedno z nejlepších filmových kousků. Nejlepší je také, že příběh hlavního hrdiny se odehrává v prostředí a době, kde se setkává se známými historickými osobnostmi a trochu se také naučíte něco z dějepisu. I když jsou některé části lehce zkreslené. Číslo 2. Mafie. Mafie 2 byla dobrá, ale na první díl to prostě nemá, co se příběhové stránky týče. Je to napínavé až do konce, kdy máte velmi smutný konec. Pro ty, co ten příběh neznají, nebudu říkat podrobnosti, i když to nejspíš každý zná, jelikož tato hra je také náš herní národní klenot a je známá po celém světě. Hra, kde se z obyčejného taxikáře najednou stane mafián, který prožívá se svými mafiánskými přáteli spoustu skvělých, ale i černých chvil, si zaslouží 2. místo. A číslo 1. The Last of Us. Tato hra získává zlato za nejlepší příběh, což jsem kdy viděl. Hra s hororovými a survival prvky. Obsahuje tolik cutscén, při kterým člověk pobrečí hektolitry slz a říká si, že i hra může mít tak úžasný příběh, než má třeba většina filmů. Tolik emocí v jednom díle, tolik akce v jednom díle a hlavně ta atmosféra a ta hudba a ta grafika a ten příběh a ty emoce. Musím si to zahrát znova.
Já vám děkuji, že jste se podívali na moje video. Pokud se vám video líbilo, dejte like či odběr a napište mi do komentářů, jaká hra z tohohle top 5 má podle vás nejlepší příběh. Pokud hra, kterou jste očekávali v tomto videu, nebyla, napište ji do komentářů a těšte se na další díl. Čau čau.